Dobrý den, milí televizní diváci, vítám vás u sledování pořadu Hlubinami vesmíru v říjnu 2007. Ve studiu se mnou sedí doktor Tomáš Graf, vedoucí hvězdárny a planetária Johanna Palisi v Ostravě. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. A poprosím vás, jestli byste na začátek nám nepřiblížil, k čemu se budeme dnes věnovat. Z objektů sluneční soustavy se podíváme na planetu Uran, o té jsme se ještě nebavili ani v předchozích dílech. A potom, když se vydáme do toho vzdáleného vesmíru, bude řeč o objektech v galaxii, budou to proslulé hvězdokupy Chi a H v Perseovi. Dále zamíříme mimo naši galaxii, bude řeč o velké galaxii v Andromedě M31. A v obecném tématu se zmíníme jednak o černých dírách a také o kvazarech. Dříve než navštívíme tyto krásné objekty a zajímavosti, pojďme se podívat pod říjnovou oblohu. Říjnová obloha už naznačuje podzimní souhvězdí a podzimní objekty a možná i velmi známá souhvězdí. Máte pravdu, tím dominantním souhvězdím podzimní oblohy je rozsáhlé souhvězdí Pegas a na něj navazující Andromeda. Oni mají společnou možná i tu hvězdu. Někdy se uvádí, že ta jedna hvězda patří k Andromedě, někdy se uvádí k Pegasu. Jak se stýkají? Ano, ono, čtyři poměrně jasné hvězdy, které tvoří takzvaný Pegasův čtverec, jsou dominantní, ale někdy se tak zlomyslně říká, že ten čtverec není ani Pegasův, protože právě ta jedna jeho hvězda už patří do souhvězdí Andromedy a že to vlastně není ani čtverec, protože když bychom pečlivě studovali ten tvar, tak je to spíš lichoběžník. Ano, my tady na tom detailním snímku už vidíme více tu Andromedu s tím Pegasem a tam se nám objevuje snad nejznámější objekt hlubokého vesmíru, který je opředen i mnohými tajemstvími, protože se mu říkalo i nesprávně minulosti. Diváci už vidí, že to je... Máte na mysli velkou mlhovinu v Andromedě, označenou taky jako M31. No a o něco výš je možné vidět další zajímavé souhvězdí, které se jmenuje Perseus, s kterým jsme se vlastně setkali, když jsme se v srpnu zmiňovali o Perseidách. Tak toto souhvězdí teď je mnohem výše na obloze v noci a je dobře pozorovatelné. No, to je, jak říkám, ta velká mlhovina v té Andromedě, vlastně to není mlhovina, bo je to galaxie. Že? Jenom se tak nesprávně říkalo mlhovina v Andromedě, zřejmě protože to je mlhavý obláček pouhým okem vidět, ale ve skutečnosti se jedná o galaxii. Dříve se vlastně ty difuzní objekty nerozlišovaly, protože jejich podstata do nějakého většího detailu nebyla známa a nebylo tedy zřejmé, že se jedná o objekty mimo naší galaxii. Astronomové, kteří pozorovali velkou mlhovinu v Andromedě, si mysleli, že je to útvar v naší galaxii a že je to vlastně taková jakási záročná mlhovina, ze které vzniká nějaké vzdálené slunce. O tom si ale blíže budeme vykládat dnes, právě když se dotkneme této přenádherné galaxie. Podíváme se ještě k tomu souhvězdí Persea. Tam se objevuje opravdu také výrazný objekt, nebo víceméně double objekt, dvoj objekt. Máte na mysli Chi a H, což je dvojitá otevřená hvězdokupa, o té bude také řeč v dnešním pořadu. A to vám doporučuji, milí diváci, se už malým dalekohledem na oba ty objekty podívat, jak na tu double otevřenou hvězdokupu Chi a H v Perseji, protože je opravdu nádherná, i na tu galaxii v Andromedě. Spod říjnové oblohy jsme se opět ocitli v našem studiu. Pane doktore, nyní se ale podíváme zpět do sluneční soustavy a budeme si povídat o nádherné planetě, kterou už vidíme na našem pozadí, a tou je Uran. Uran patří mezi velké planety a je tam jistě mnoho zajímavého. Uran je dobře pozorovatelný na současné večerní nebo noční obloze a jeho sledování je nutno všem vzít dalekohled a také pohled na něj neskýtá možnost, abychom na něm viděli nějaké velké detaily, protože je to planeta, která už je od Slunce velmi vzdálená. Tam, pokud vím, doputovala zatím jediná sonda, podobně jako k Neptunu. A od té doby, co tam byla, tak vlastně lidstvo čerpá jenom z těchto záběrů, které tam tato sonda zanechala, nebo které nám poslala. Voyager 2 zkoumal nejenom Neptuna, ale předtím proletěl kolem Uranu. A od té doby vlastně to zkoumání Uranu je možné zase opět jenom na dálku. Žádná další sonda, pokud je mi známo, se nechystá.
Nicméně ten svět těch vzdálených planet opravdu je natolik finančně náročné zkoumat nějakými sondami, že možná v další generaci se k tomu zase nějaký stát odhodlá do tohoto výzkumu investovat. Ale vraťme se k samotné planetě, protože je to vlastně první novodobá planeta, první planeta objevená, protože až po Saturn, to jsou všechno planety Merkur, Venuše, Mars, Jupiter a Saturn, to jsou všechno planety, které byly natolik jasné, že jejich pohybu si lidé všimli, jak se říká, od pradávna. A tu další planetu přidal až William Herschel, což byl astronom, který zpočátku měl astronomii jako koníčka a živil se hudbou. Nicméně potom učinil tolik zajímavých astronomických objevů, že bývá někdy nazýván otcem moderní astrofyziky. A také, když sledoval 13. března v roce 1781 oblohu, tak ten objekt, kterého si všiml, nejprve považoval za jádro komety. Posléze se ukázalo, že se jedná o planetu, a to planetu hodně vzdálenou. Uran obíhá ve vzdálenosti 19x větší, než ve které obíhá Země kolem Slunce, a jeho rovníkový průměr je 4x větší než průměr Země, to znamená, jeho rovníkový průměr je přes 50 tisíc kilometrů. No, ten Uran je, ovšem, on by se teoreticky dalo si, že vidět pouhýma očima, protože je na hranici viditelnosti, ale právě protože je tak slabý, tak vlastně není vidět a musíme použít ten dalekohled. O to víc je to potom zajímavé, protože se objeví kotouček, jako u málo kterého zase tělesa vidíme namodralý kotouček, jako ten Uran, když tam nasměrujeme nějaký už dalekohled, který trošičku přiblíží tu vzdálenost. Ale žádné detaily, spíš v těch malých dalekohledech je to prakticky objekt nerozeznatelný od nějaké hvězdy, a také ta barva nebo to barevné podání, to je na těch snímcích vidět, není takové atraktivní, jak u toho Neptunu. On ty horní vrstvy uranové atmosféry jsou docela fádní, takové namodralé nebo na zelenalé barvy. Na to se právě jsem se chtěl zeptat, čím to taky, když vezmeme ty plynné koule, laicky řečeno Jupiter, Saturn, Uran a Neptun, tak na těch třech kromě Uranu vidíme detaily atmosféry. Ale u toho Uranu je to opravdu jednolitá zelenkavo-modrá barva a nic zajímavého, poutavého. Ani ten Voyager tam vlastně nic neukázal, byl velmi blízko. Že? Na jedné straně se dá říct, že je to fádní, ale na druhé straně si musíme uvědomit, že to je taková momentka. Čili možná se v té atmosféře něco děje, ale nemáme i možnost pozorovat delší dobu. Když bych zmínil takovou záležitost, v době prachových bouří se Mars nebo atmosféra Marsu může zdát také fádní. Ale to teďka jako jenom fabuluji. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že opravdu z nějakých důvodů, které zatím třeba neznáme, to je, dejme tomu, hustota atmosféry, a nebo její složení, její přesné složení, nemusí tady v případě Urana docházet k tomu, aby se tam vytvářely nějaké víry, anebo jsou v hlubších vrstvách atmosféry a nějaká jednolitá vrstva atmosféry, nebo té vrstvy, která je nad nimi, překrývá tady tyto děje, které, jak správně říkáte, v případě Jupiteru nebo Neptunu jsou docela v těch horních vrstvách atmosféry běžné. Už některých těch obrovských dalekohledů s tou vynikající rozlišovací schopností, jako je Hubbleův nebo Spitzerův, tak tam přece jenom už něco nedávno bylo publikované, některé ty skvrny, že tam jsou pod infračerveným třeba pohledem vidět, takže není to, řekl bych, nudné těleso pod povrchem, to jistě ne. To určitě ne, to jsem tím nechtěl říct, akorát, že to těsné přiblížení, nebo respektive, když srovnáme ty fotografie Uranu a Neptunu, tak ten Neptun se jeví fotogeničtěji než ten Uran. Na tom Uranu je určitě zajímavý i jeho, pokud vím, sklon, osy vůči oběžné dráze kolem sluníčka, na rozdíl od ostatních planet, je on výjimečný.
V tomto směru je asi největší výjimkou Venuše. O tom jsme si říkali, že ta rotuje retrográdně, dokonce v opačném smyslu, než sama obíhá kolem Slunce. A tam u Uranu je něco obdobného. Ta jeho rotace sice není retrográdní, ale jeho rotační osa je téměř skloněná v rovině, ve které obíhá kolem Slunce. Což je taková zvláštnost a soudí se, že v době, kdy se Uran formoval, v době vzniku sluneční soustavy, patrně přežil nějakou dosti podstatnou srážku, respektive srážku s tělesem dosti podstatné, dosti velké hmotnosti, na to, aby právě ta rotační osa byla tak výrazně vychýlena. To je celkem obvyklé, že v těch prvopočátcích tvorby sluneční soustavy už se o tom zmiňujeme po několikáté v našich pořadech, docházelo k těm kolizím. Až u Venuše jsme polemizovali s takovou věcí, u Země samotné jsme polemizovali o té věci, nyní u Uranu, takže ten počáteční vývoj a stádium formování sluneční soustavy byl opravdu mimořádně bouřlivý oproti dnešnímu relativnímu klidu. Je to dáno především tím, že počet těles ve sluneční soustavě byl mnohem větší, protože ta tělesa samotná byla mnohem menší. Takže z toho vyplývá celé jedno období, které se nazývá velkým bombardováním, nebo prostě obdobím, kdy těm srážkám docházelo jak ve vnitřních, tak v těch více vnějších částech sluneční soustavy, vznikající sluneční soustavy poměrně často a mnohem častěji než dnes. Uran ovšem má mimořádný zajímavý systém měsíců, protože už jich podobně jako u Saturnu nebo Jupiteru bylo objeveno velké množství, i když tam proletla jenom jedna sonda, Voyager 2. Těch měsíců je něco přes 20, možná i víc. A je to obdivuhodné, že vlastně ta sonda dokázala rozlišit při tak krátkém průletu, že na rozdíl od jiných objektů jich má tedy velice hodně, ten Uran. Některé se daří objevovat i na dálku a byly objeveny v pozdější době. A také při této příležitosti bych zmínil, že vůbec celé to okolí Uranu je zajímavé, protože tam jsou také z různých menších částic složené úplné i neúplné prstence. Podobně jako je tomu u Saturnu, Jupiteru nebo Neptunu. A také vlastně ten systém přirozených satelitů, který jste zmínil, tak ten se stává z velkého množství především menších přirozených satelitů. Celkově ten počet známých přirozených satelitů je k dnešnímu dni 27. Pojďme se podívat na některé ty jeho satelity podrobněji. Tady za námi už diváci mohou sledovat první z nich. Nepatří mezi největší měsíce, nicméně je strukturou už na první pohled naprosto ojedinělý tento měsíc, že on má v průměru něco přes 400 kilometrů, je dost blízko toho Uranu. A rád bych se tedy zeptal na některé ty detaily toho povrchu, protože to jsme ještě neviděli ve sluneční soustavě. Máte pravdu, že je ten průměr jenom 471 kilometrů a co víc, že je poměrně blízko u té planety, protože jej dělí pouze 109 tisíc kilometrů od Uranu. Když si to vezmeme na tom příkladě dvojtělesa Země Měsíc, tak Měsíc je nějakých 380 až 420 tisíc kilometrů daleko, čili je to, i když ta planeta samotná je větší, tak tady tento svůj přirozený satelit má mnohem blíž. A to znamená, že na něj musí také svým gravitačním působením patřičně víc působit. Myslím si, že Miranda je ovlivněna slapovými silami Uranu. Ale tady tento detail, který je občas
vidět na našich záběrech, to vypadá jako nějaký, já bych to velmi laicky přirovnal k nějakému jakoby kamenolomu, průřezu geologickými vrstvami země, tam jsou vidět na nějaké vrstvy a vypadá to, že to opravdu je nějaká proláklina nebo nějaká vyhloubenina, to je opravdu ojedinělý útvar na kosmických tělesech. Ano, a myslím si, že jedna z teorií uvažuje o tom, že vlastně ta Miranda samotná je slepenec nějakých těles původních, které tam u Uranu byly. A nebo vznikla takovým způsobem při formování toho těsného okolí nebo přímo Uranu při vzniku sluneční soustavy. Tady diváci můžete i vidět animovaný přelet nad měsícem Miranda. Není příliš kvalitní, ale je sestaven z záběrů pořízených právě sondou Voyager 2, která tam přiletěla. Miranda je nesmírně zajímavá i taky četnými útvary, které jsou nezvyklé. Kromě toho velkého útvaru, o kterém jsme mluvili, jsou tam ještě i mnohé jiné útvary. Dalo by se nějaké blíže popsat? No tak těm zajímavým útvarům nebo překvapivým se říkalo původně ovoidy, ale teď se pro ně přijal název korony. Označují se tím slovem korona, podobně jako v případě Venuše. A opravdu se má za to, ale je to pořád jenom hypotéza, že vznikly srážkami s jinými tělesy a předpokládá se, že ta tělesa, která se srážela s Mirandou a která byla menší než Miranda, tak tu srážku nepřežila jako celistvá a jednak odkryla ty podpovrchové vrstvy Mirandy, ale jednak taky tu Mirandu obohatila o původní materiál. Většinou se soudí za to, že ta Miranda se srážela s tělesy, která byla víceméně ledová nebo tvořená něčím, co bychom mohli nazvat v uvozovkách špinavý led, čili led s příměsemi. Dá se tak usuzovat vlastně, že ona byla takovým vysavačem toho smetí, které lítalo kolem toho Uranu, protože byla tak blízko a vlastně měla dost blízko i k tomu materiálu, z kterých se tvořil ten Uran sám, že? Je to možné, jak říkám, je to jenom hypotéza, protože my zase úplně přesně nevíme, jestli ta Miranda, respektive parametry její dráhy, byly stále stejné takové, jaké jsou dnes. Rozhodně, ale Miranda patří mezi zajímavé měsíce vůbec v rámci celé sluneční soustavy. Pojďme se ale nyní podívat na další, už větší měsíce, které patří mezi velké měsíce. Prvním z nich je zajímavý Ariel. Máme jenom několik snímků těchto velkých měsíců, protože pocházejí jenom z toho Voyageru 2. Tak pojďme něco stručně říct o Arielu. Ariel má průměr přes 1100 km a je od Uranu dvakrát dál než zmíněná Miranda. A protože má tak velký průměr, tak už je samozřejmě tělesem, které má přesněji sférický tvar než Miranda. A také vlastně má už jakýsi i svůj vlastní geologický vývoj. Vidíme tam na těch některých detailních snímcích, že jsou tam přece nějaké rýhy a krátery, takže je to obdobné těleso jako mnohé jiné měsíce i u jiných planet. No, některé útvary vypadají tak, jako by na tom povrchu tekla voda nebo něco podobného, ale to vysvětlení se bude muset nalézt jiné, protože samozřejmě v těch podmínkách a při těch teplotách přes minus 200 stupňů pod nulou,
tak se nedá o tekoucí vodě ani uvažovat. Jistě, protože není tam ani atmosféra, je to prostě zatím ohlé těleso, ale bohužel nemáme víc snímků. Jak už jsem řekl, je to spíš očekáváním dalších budoucích sond. Druhým měsícem, který se už ukazuje na našem pozadí, je Umbriel. Druhým velkým měsícem, tedy Uranovým. Ten má průměr srovnatelný s Arielem a obíhá ve vzdálenosti asi 300 000 km od Uranu. No a pak ta další tělesa, ty další přirozené satelity, které následují, to je Titania a Oberon, zase mají o něco větší průměr. Oba dva mají průměr přes 1500 km a obíhají už ve vzdálenostech. V případě Titánie je to vzdálenost srovnatelná se vzdáleností měsíce od Země. No a v případě Oberonu je to vzdálenost 600 000 km, čili to už je asi 1,5x dál, než je pozemský měsíc od Země. Ukážeme si taky několik malých měsíců Uranu. Ty záběry jsou už víceméně rozmazané. Je jich tam už velké množství, jak jsme řekli, něco přes 20. V titulku tam uvidíte i jejich popis. Sonda, která bude v budoucnu studovat Uran, bude určitě velkou událostí, protože opravdu o toho moc nevíme, jak bylo vidět i z těch některých fotek, a můžeme se těšit, ale zatím není žádná konkrétně plánovaná. Pokud bude navržena, tak doufejme, že bude navržena takovým způsobem, aby se stala na nějakou dobu umělou oběžnicí Uranu, protože nejenom ta planeta je zajímavá, jistě jako za tu dobu, anebo tím jedním průletem jsme nemohli zjistit zdaleka vše podstatné, ale především to okolí a ten poměrně složitý systém 27 přirozených satelitů plus několika prstenců bude stát za to prozkoumat při nějakém dalším pobytu. Proto tedy doufejme, že ta budoucí mise, pokud nějaká ještě bude, bude znamenat nejenom průlet, jak tomu bylo v případě Voyageru, ale také nějakou dobu strávenou výzkumem, obíháním kolem Uranu a také těsná přiblížení k jeho přirozeným satelitům. Můžeme se tedy těšit, ale spíš naše děti, neli naši vnukové, že snad dorazí zase nějaké těleso vyrobené člověkem k planetě Uran. Viděli jsme tady krásné přibližování k jedné z otevřených hvězdokup. Konkrétně se jednalo o otevřenou hvězdokupu v sousední galaxii, velkém Magellanově oblaku. Je to ilustrativní záběr, protože my se nyní vrátíme ale do naší galaxie, abychom se podívali snad jednu z nejznámějších otevřených hvězdokup, na kterou často nasměrují oko nejenom astronomové amatéři, ale i laici, protože už malým dalekohledem je vidět a je tedy v souhvězdí Perzea, jak mohou už i diváci vidět na našem pozadí, jedná se o dvojitou otevřenou hvězdokupu. Můžeme si, pane doktore, blíže popsat? Tak vlastně označují se, nemá tato dvojitá hvězdokupa své jméno, vlastně říká se jí dvojitá hvězdokupa v Perzeovi, ale většinou je mezi astronomy amatéry známa pod tím souslovím Chi a Ha, což je takové velmi možná zvukomalebné, ale zase lépe se to pochopí, pokud se ten název napíše. Čili opravdu jedna je označována tím řeckým písmenem Chi a ta druhá písmenem klasickým Ha. No a jsou
vzdálený zhruba stejně asi něco přes 7 tisíc světelných roků. A v obou dvou případech se jedná o otevřenou hvězdokupu. To bychom možná se u toho mohli zastavit, protože my jsme se tuším v některém z předchozích dílů už o otevřených hvězdokupách bavili v souvislosti s Plejádami. A možná taky jsme zmiňovali Hyády. Ale tady v tomto případě už to není takové zřejmé, protože i dřívější pozorovatelé před vynálezem dalekohledu a použitím dalekohledu v astronomii viděli, že tam v té oblasti jsou nějaké jakoby mlhavé hvězdy, neostré objekty. A to znamená, že pouhým okem už, my sice, když víme, kde se Chi a Ha nacházejí, tak je tam můžeme za dobrých podmínek spatřit. To určitě ano, pokud máme nepřesvětlenou oblohu. Ale ty jednotlivé hvězdy v nich, na rozdíl od Plejád nebo Hyád, rozlišíme až při pohledu triedrem, nejlépe triedrem umístěným na nějakém stabilním stativu. Tady v této souvislosti se rád zeptal na ten rozdíl. U těch Plejád, o kterých jste se zmínil, jsme přece jenom viděli mlhavé obláčky a mlhoviny kolem těch hvězd. Říkal jste něco, že je to tak, jakoby, že když to přirovnáte k životu člověka, tak k vývoji hvězd, tak je to tvorba hvězd tam už dávno proběhla. Tady už se jakoby ti školáci z té školy opouštějí v pubertálním nějakém věku. Když to srovnáme nyní s tím Chi a Ha Perseidy, tam jde o nějaké jiné stádium těch, nebo jak bychom zařadili tuto otevřenou hvězdokupu do té souřadnice těch různých objektů? Tak já si myslím, že to, že je nevidíme pouhým okem, tak to je jenom záležitost jaksi jiné vzdálenosti a taky ty hvězdy od sebe úhlově jsou jinak vzdáleny. Nicméně jedná se o stejný typ objektů. A u Plejád se pořád vedou diskuze, myslím si, že ta mlhovina se tam pouze promítá, že je někde mezi námi a těmi hvězdami v těch Plejádách, že to není jako to zárodečně. Ale to, co je stejné u těch otevřených hvězdokup, je to, že to nejsou útvary gravitačně stabilní. To znamená, stejně jako ty Plejády, tak Chi a Ha, ty hvězdy jednotlivé, když bychom si změřili, což lze, jejich skutečné rychlosti, tak se od sebe vzdalují a soudí se, že se vzdalují od místa, kde původně vznikly. To znamená, že přece jenom můžeme ty hvězdy v té otevřené hvězdokupě považovat za jakési sourozence v uvozovkách a z toho vyplývají některé pro astrofyziky velmi zajímavé vlastnosti. A sice, že lze předpokládat, že tyto hvězdy mají sice různou hmotnost, ale přibližně stejné chemické složení počáteční. A to je potom ideální k takovému studování vývoje hvězd, protože ty jednotliví členové představují hvězdy vzniklé ze stejné směsi, ze stejného zárodečného molekulárního mračna, ale různé hmotnosti. To znamená, pokud se pro ně sestaví speciální astrofyzikální diagramy, je možné usuzovat i na stáří takové hvězdokupy. U těch otevřených hvězdokup je to stáří poměrně malé. Tady u této konkrétní tedy otevřené hvězdokupy je tam prokázána nějak gravitační soustažnost mezi tou Chi a Ha? Patří oni k sobě, nebo jestli je to dvě odlišné hvězdokupy? Jsou to dvě odlišné hvězdokupy, které dělí nějaká vzdálenost, takže oni se navzájem příliš neovlivňují. Jsou to samozřejmě, to jsem zapomněl zmínit, útvary v naší galaxii. A každá taková otevřená hvězdokupa může mít řádově stovky, tisíce, možná i desetitisíce, ale v tomto případě to jsou jenom stovky členů. Čili jestliže studujeme ty otevřené hvězdokupy, spíš se díváme do těch raných stádií vývoje hvězd, opravdu v těch, až na výjimky, jsou v těch otevřených hvězdokupách hvězdy poměrně mladé a je z toho, je to jakýmsi důkazem také, pokud někde v nějakém tom zárodečném mračnu, prachu a plynu nebo molekulárním mračnu,
jsou podmínky ke vzniku hvězd, tak je jenom velmi zřídka takový případ nebo taková situace, že by ty hvězdy vznikaly samostatně. Většinou, pokud dojde k nějakému nakupení toho materiálu, překročení té Jeansovy hmotnostní meze a začne ten oblak se smršťovat, ne difundovat, ne rozplývat, tak nevznikne jedna hvězda, ale vznikne těch hvězd celá řada. Myslím si, že ty otevřené hvězdokupy jsou toho pádným důkazem. A určitě také můžeme doporučit vám i televizní diváci, abyste na tuto dvojitou otevřenou hvězdokupu Chi a Ha Perseji nasměrovali svoje oko. Můžete si vyzkoušet se na ní podívat i pouhým okem, jestli ten mlhavý obláček tam naleznete, a pak i tam nasměrujte již nějaký triedr nebo lépe i nějaký už i menší dalekohled, protože mohu vám říci, že to je opravdu pasta pro oči, protože to jsou krásné diadémy, rozprostřené korálky v nebeském prostoru a je to náramná podívaná. Najdete ji pod souvězdím Kasiopeji, vlastně ona je už souvězdí Perze, ale nad tím klasickým obrazcem pod tím souvězdím Kasiopeji, nad tím Perzem, takže tam můžete zaměřit. Pojďme nyní ale už nasměrovat svoji pozornost k jedné z našich blízkých galaxií v souvězdí nám přibližuje snad nejznámější extragalaktický objekt, pane doktore. Velká galaxie v Andromedě patří určitě mezi ty nejsledovanější galaxie, na které se diváci často dívají, pokud mají nějaký dalekohled. Pokud se nenacházíme na jižní polokouli, tak je to také jediný extragalaktický objekt, který je možné v příhodných podmínkách na tmavé obloze vidět pouhým okem. Ale jestliže na jižní polokouli, a teďka mám na mysli Velké a Malé Magellanovo mračno, pozorujeme poměrně blízké nepravidelné galaxie, tak v případě M31 nebo chcete-li Velké mlhoviny v Andromedě, je to nejbližší spirální galaxie, která je vzdálena asi 3 miliony světelných let. A patří do té místní skupiny galaxií společně s Mléčnou drahou. Ano,
myslím, že je známo, že je o něco hmotnější než naše galaxie, tedy galaxie s velkým G, což se velmi špatně vyslovuje nebo rozlišuje, protože Mléčná dráha je pouze tou částí, kterou my zevnitř vidíme jako ta spirální ramena, která se nám promítají na hvězdnou oblohu. Ale vlastně všechny ostatní hvězdy, které můžeme v noci pozorovat, tak jsou hvězdami naší galaxie, tak patří do té skupiny spolu s M31 a ještě dalšími místní skupiny galaxií, které jsou gravitačně vázány. Tato galaxie ovšem tím, že je tak blízko, i když je to 3 miliony světelných let, tak stále je to na galaxii velmi blízko, tak nám umožňuje už většími dalekohledy spatřovat i vlastně detaily v té galaxii, jednotlivé hvězdy, kulové hvězdokupy, další mnohé zajímavé objekty. Pojďme se blíže podívat, co vlastně v té galaxii všechno můžeme spatřit. Je samozřejmé, že ty poznatky, které máme o objektech v naší galaxii, tak jsou v určitém kontextu, protože každá galaxie má trošku jiné chemické složení, nebo to prostředí má trošičku jiné chemické složení, takže je dobré porovnávat taky ty objekty navzájem v různých galaxiích, jestli se tam nacházejí, a máte pravdu, že u té nejbližší galaxie se to daří velice dobře. To znamená, že tam jsou pozorovány proměnné hvězdy, které známe z naší galaxie. A například bych zmínil jednu záležitost, že je tam objevováno poměrně mnoho nov, což nejsou objekty tak zářivé nebo z takového zářivého výkonu jako supernovy, ale přesto jsou to jakási vzplanutí hvězd, které předtím nebyly na tu dálku vidět. No a tady bych zmínil, že například amatérský astronom Kamil Hornoch z Lalekovic, což je obec nebo městečko u Brna, objevil mnoho takových nov právě v M31 a že potom se na tyto novy soustředí pozornost profesionální astronomů, mohou se pořídit jejich spektra a mohou se dále studovat. Tak to je jeden takový příklad, ale ono se nemusí jednat jenom o novy, ono se může jednat o jiné proměnné hvězdy, třeba typu RR Lyrae nebo jiné příklady Cepheidy, Miridy, které v této nejbližší galaxii je možné pozorovat a jejich chování je možné porovnávat s chováním již lépe prostudovaných stejných typů proměnných hvězd v naší galaxii. Jste se zmínil toho brněnského nebo nedaleko brněnského astronoma Kamila Hornocha. Pokud jsem četl nějaký jeho samotné, co na internetu zveřejnil, nějaké povídání kolem toho, on to objevuje ze svého balkónu. Dalekohledem, který mnozí možná mají doma, je tady už slušný ten dalekohled, ale je vidět, že i ta amatérská astronomie může mít hluboké vědecký obsah a vynikající vědecký obsah. On, myslím, byl za to i oceněn na Astronomické unii. Ano, byl odměněn cenou Americké pacifické astronomické společnosti a je možné říct, že se to kombinuje tady ty věci, protože je nutné si vybrat dobrý program, který má nějakou návaznost v těch vědeckých kruzích, čili je jakoby v vozovkách pozorovat pro někoho a potom ty výsledky nezůstanou ležet v šuplíku, ale dojdou nějakého skutečně vědeckého zpracování. Ale to si myslím, že už astronomové amatéři znají a vědí a většina z nich se zapojuje právě do takových programů, které rozhodně v šuplíku nebo na harddisku počítače nekončí. Já bych jenom doplnil, že samozřejmě tady toto už nejsou pozorování vizuální, tak jak jsem v předchozím díle zmiňoval toho reverenda Evanse, ale Kamil Hornoch používá CCD kameru a vlastně tady tyto objevy jsou potom, nebo k ním dochází v okamžiku následného zpracování těch pořízených snímků.
Zajímavé u té velké mlhovině galaxie, ale řečeno tady v Andromedě, je i to, že vidíme na to jádro té galaxie, což v naší mléčné dráze nám je téměř odepřeno, protože, jak jsme si říkali v minulých dílech, nám to ty mlhoviny a to, že se díváme v rovině ramen, znemožňují. Tady to jádro ovšem vidíme velmi dobře a můžeme ho i studovat. Nejenom jádro, ale i ty oblasti těch ramen a i ty oblasti, kde ještě pořád probíhá tvorba hvězd a oblasti, kde je velké množství mezihvězdného materiálu, tak jsou velmi dobře viditelné. Také vlastně ta galaxie M31 byla takovým průběžským kamenem nových metod zjišťování vzdálenosti. Takže pokud se přišlo na to, že perioda změn proměnných hvězd typu Cepheid nebo hvězd typu Delta Cephei závisí na jejich zářivém výkonu, no tak to byly právě Cepheidy v Andromedě, které byly jako první použity a poměrně posunuli vpřed tu metodiku a zpřesnili tu metodu určování vzdálenosti ve vesmíru. To je jistě velice zajímavé, ale když se teď zaměříme na to jádro té galaxie, tak tam se předpokládá, že je tam černá díra. To bude za chvíličku naším tématem, na které se podíváme v té animaci na začátku této kapitoly. Jsme také viděli to přibližování ke galaxii v Andromedě až vlastně do jejího samého středu. To znamená, je obvyklé, že v jádrech galaxií jsou černé díry? Předpokládá se, že u spirálních galaxií tomu tak je. Předpokládá se, že tomu tak je i u naší galaxie, ve které žijeme. Ale zase, jestliže jsme se před chvílí zmiňovali o hvězdném vývoji, o vývoji jednotlivých hvězd, zmiňovali jsme tady supernovu, tak není možné si představovat, že ta černá díra v centru galaxie je stejným objektem jako černá díra, která vznikne vývojem nějaké velmi hmotné hvězdy. Galaktické nebo černé díry v nitrech, ve středech, v centrech galaxií jsou takzvané supermasivní, velmi hmotné černé díry, které neprodělaly ten hvězdný vývoj, ale jsou jaksi v těch centrech tvořeny nakupením velkého množství materiálu, který se v ty supermasivní černé díry zhroutil. Když tak pořád zdůrazňuju to supermasivní, když to není příliš české slovo, čili velmi hmotné černé díry, tak je tomu doopravdy tak, protože jejich hmotnosti, podle toho, co víme, jak se projevují, jak působí na své okolí, dosahují i desítek milionů hmotností Slunce. O černých děrách se toho mnoho píše, i někdy v dosti pochybné laické literatuře, i tedy odborně. Zkusme se na ně nyní podívat trošičku blíže. Pojďme si popsat vlastně, co to černá díra je, jak vzniká, a si je můžeme nějak rozčlenit. Mluvili jste o supermasivních nebo i o těch jednodušších černých děrách, jako v pozániku hvězd. Pojďme si je blíže popsat. Můžeme vlastně rozdělit ty černé díry na objekty, které vzniknou hvězdným vývojem, anebo ty, které jsme zmiňovali před chvíli, jsou v těch centrech galaxií, to jsou ty velmi hmotné černé díry. Ale ta úvaha o tom, že by takové těleso mohlo existovat, ta je staršího data a dokonce předbíhá, nebo ta úvaha předbíhá i formulaci obecné teorie relativity Albertem Einsteinem. A vlastně astrofyzikové uvažovali, jestli by mohla existovat nějaká taková hvězda, jejíž gravitační působení by bylo natolik silné, že by záření nemohlo to gravitační pole opustit. To byly ale takové úvahy, které neměly ani ten teoretický podklad. To znamená, že realisticky se o černých děrách začalo psát a mluvit až po formulaci obecné teorie relativity, což bylo v roce 1916.
Protože černou díru nemůžeme nikdy pozorovat přímo, protože z ní nepřichází žádné záření, nemůžeme ani do dneška mluvit o nějakém datu objevu černé díry, ale stále se mluví vždycky o kandidátech na černou díru. A teď si myslím, že je zřejmé, že mluvím o těch černých dírách, které souvisí s vývojem velmi hmotných hvězd. Uniková rychlost z gravitačního pole černé díry je vyšší, než je rychlost světla. Tudíž nic to nemůže učinit. Ano, a teďka zase trošku opomíjíme to, že později byla formulována jakási kvantová teorie vypařování černých děr, čili přece jenom na té úrovni potom toho v vozovkách mikrosvěta se ta fyzika chová jinak. To teď pomíníme, ale já bych možná měl zmínit to, co jsme v těch předchozích dílech vlastně tak nějak, k čemu jsme směřovali, protože jestliže mám hvězdu o hmotnosti Slunce, její vývoj skončí jako bílý trpaslík, což je poměrně hustý objekt, ale ještě nemá nijak příliš exotické vlastnosti. Potom u hmotnějších hvězd jsme si říkali, pokud skončí, dejme tomu, že na začátku svého vývoje jsou 80krát hmotnější než Slunce, jejich vývoj skončí výbuchem supernovy a pozůstatkem může být neutronová hvězda. Ta neutronová hvězda už je hustším tělesem, ale na druhou stranu ještě to pořád není ta černá díra. Čili asi tušíte, že tím dalším krokem, tím dalším kolapsem bude zhroucení objektu do černé díry, což je objekt, který zase nemá žádné nadpřirozené schopnosti, ale je to z toho fyzikálního hlediska dokonce objekt poměrně jednoduchý, protože je popsatelný třemi čísly. A to je hmotnost, tu má vlastně, ta se projevuje tím gravitačním působením a ta je taková jako ten objekt, z kterého ta černá díra vznikla. Potom je to moment hybnosti, to znamená černá díra, která rotuje, se chová jinak než ta, která nerotuje. A tím třetím číslem, které k tomu popisu slouží, je elektrický náboj. Ten se také zachovává, ten je stejný, jako to těleso mělo před tím zhroucením. Jinak všechny ostatní informace se smažou a to těleso, ta černá díra je popsatelná těmi třemi čísly, to už opakuji po několikáté a chci tím vlastně říci tolik, že v žádném případě nemůžeme po zhroucení do černé díry poznat, jestli, a teďka to je zase hodně nadnesené, ta černá díra vznikla zhroucením obrovského množství písku, anebo vznikla zhroucením obrovského množství vodíku. Ještě také zajímavé, jak se chová ta černá díra vlastně, ono se často o ní píše, že takovým vysavačem hmoty, protože ona má tak obrovskou gravitační schopnost, přitažlivost, že vlastně jakoby vysává ty předměty, uvozovká, které objekty a materiál z okolí a tam vlastně dochází potom k takovým rychlostem, které se blíží rychlostem světla, tam už dochází k určitým fyzikálním zákonitostem, které možná bylo zajímavé trošku popsat. Většinou to nejtěsnější okolí té černé díry je tedy postiženo tím velmi silným gravitačním polem. A to znamená, že pokud tam nějaký materiál je, tak a to je známo už i z pozorování a dá se to i teoreticky propočítat, se ten materiál formuje do podoby jakéhosi disku, akrečního disku a je zřejmé, že tedy ta černá díra může pohlcovat další materiál, to znamená, její hmotnost bude takovým způsobem růst a bude také růst její rozměr, i když o tom rozměru je těžké hovořit, protože vzhledem k tomu, že se nacházíme, nebo spíš to popisujeme z pohledu toho vzdáleného pozorovatele,
tak spíš mluvíme o horizontu událostí, což je myšlená kulová plocha, která obklopuje tu hmotu černé díry. Je to jakési rozhraní mezi tou, kdy už je návrat nemožný, jestli to tak laicky se dá říct. Ano, v prvním přiblížení rozhodně se to tak dá popsat. A tady to, co jste zmínil, ty procesy, které se dějí v tom okolí toho horizontu událostí a ty rychlosti, kterých tam ten plyn strhovaný do té černé díry dosahuje, tak to jsou věci, které je možné pozorovat právě v centrech galaxií a na základě těchto spektroskopických pozorování je možné stanovit rychlost toho plynu a z toho je možné taky odvodit nejenom hmotnost, ale i další parametry těch velmi hmotných černých děr, které se tam nacházejí. Tak když je taková černá díra tady uvnitř galaxie, tedy i u Mléčné dráhy tomu tak je, nehrozí nějaká, teď se ptám velmi laický situace, že to tady pohltí celou galaxii, ta černá díra, neustále se bude zvětšovat její hmotnost, její gravitace a nakonec se to vcucne, laicky řečeno, do jednoho objektu. Je to tak vůbec možné teoreticky předpokládat? Nebo? Já si myslím, že nikoliv, protože samozřejmě to není žádné demonické nebo gravitační působení jiného druhu, ale i tady toto klesá se čtvercem vzdálenosti, to znamená v dostatečné vzdálenosti už to působení je zanedbatelné, anebo jej může určitým způsobem převýšit působení okolních objektů. Můžou se srazit dvě černé díry a co pak vznikne? No, to je otázka pro teoretiky, kteří se tady tím zabývají a ty si tady ostatně budeme moci někdy pozvat, protože opravdu se takové věci počítají a myslím si, že to je jeden z mechanismů, kterým se například teoretikové pokoušejí vysvětlit vzplanutí, velmi energetická vzplanutí nebo záblesky gamma záření. Ještě mě také zajímá ty kvasary, že? To je taky opředeno velmi populárními různými články. Souvisí i oni nějak s černými děrami? Tak možná bychom pro diváky měli vysvětlit to slovo. To je vlastně složení na quasi stellar objects, protože po objevení těchto původně rádiových nebo pouze rádiových silných zdrojů záření se astronomové domnívali, že se jedná o rádiové hvězdy, čili hvězdy, které jsou v naší galaxii, ale vyzařují maximum svého záření v rádiovém oboru. Teprve později se přišlo na to, že to jsou extrémně vzdálené objekty, že to jsou patrně tedy velmi vzdálené galaxie, jinými slovy galaxie, které pozorujeme v době hodně, hodně dávné a mají takzvaně aktivní jádra. No, docela přesně nevíme, co to znamená aktivní jádro, protože jsou známy taky Seifertovy galaxie a těch skupin aktivních galaxií, které se různě projevují a mají taky různý zářivý výkon, je celá řada, ale patrně se má za to, že zrovna u těch kvazarů je to jádro natolik aktivní z toho důvodu, že ta černá díra, a zase musíme připomenout, že to je ta velmi hmotná černá díra o hmotnostech desítek milionů hmotností Slunce, má dostatek materiálu ve svém okolí, který pohlcuje. No a přitom samozřejmě, když se vytvoří ten akreční disk, tak ta jeho vnitřní část může generovat velmi velké množství záření, protože opravdu to jsou objekty, které, když by byly takové poklidné, jako je třeba naše galaxie, tak by na tu vzdálenost nebyly vůbec pozorovatelné a nijak zvlášť by se neprojevovaly, nedokázali bychom je detektovat. Takže můžeme potom spekulovat, jestli, nebo můžeme uvažovat o tom, jestli
každá galaxie prošla někdy tím vývojem, že byla vlastně kvazarem, byla tou galaxií s tím aktivním jádrem a je to jenom jakýsi vývoj, a nebo v té dávné době existovala úplně jiná třída galaxií, kterým my teďka říkáme aktivní. Takže to jsou kvazary, které vlastně byly objeveny až v 50. na sklonku 50. let minulého století. Já pro dnešek vám, milí televizní diváci, chci poděkovat za pozornost a pozvat vás k následujícímu sledování, které bude v listopadu, a budeme se věnovat velmi zajímavým objektům sluneční soustavy, a sice asteroidům. A také se samozřejmě dotkneme i některých těles z naší galaxie i některých vzdálených galaxií. Pro dnešek děkuji svému partnerovi a hostu zároveň, panu doktoru Tomáši Gráfovi. Děkuji za dnešní pořad, pane doktore. Já vám taky děkuji za pozvání. Bylo to tady tradičně příjemné. A přeji vám, milí televizní diváci, krásné pozorování nebeské oblohy a v listopadu se těším na shledanou.